vítám na dalšího videa. Dneska to bude recenze na zbraň Vzor 58. Vzor 58 Rift. Říká se, jmenuje se Rift, protože má rysy, jinak je to klasický český a je to klasický, dá se na něj dát bajonet a myslím si, že je dobrý. A co k němu dostanete? Samotnou zbraň, točný zásobník, asi přibližně tak na 600 rán, na 500 na 600, počát. Máte tady pažbu, jako U4. No. Já tam mám rozbitou pružinku, ale nevadí to. No, také se to nabíjí, tady máte na hop-up, seřaditelný hop-up, potom tady máte, to takhle můžete tam dostat, a tady je ta rozbitá pružinka a tady byl takovýhle zob, tam byl takový zobáček, ale on se nespodval. No a teďka se dá vyndat spodní část ryslišť. K tomu nedostanete nikdy ani tohleto. A ten grip jde sundat asi logicky. Ale ten jakoby optika jsem si udělala provizorní tak. Ta jsem si učila. Si holka nebo chlap nebo co to je? Ahoj, simulování. A co? No, máte tam plastový mířidla, to jsou železní. Máte plastovou hlaven, dá se na to dát teda bajonet, jak jsem říkal. No, pažba je z plastu, tady to je plast. Pažbička je plastová, kilo je plastokov, tohle je třeba železkov, rysliště jsou kov. No, teďka tady je ten kokos. Tady je teda točnej, ten je železnej. A to bylo možná všechno. No a ještě tady je upínací pokopů. Bude střelecký test a ten bude hlavní, bude mít možná i dopadne. Danieli! No, tak to by mohlo být všechno. No, tak zrovna ne, tak všechno, koukejte, tamhle jde jeden další kokos, mě tady celou dobu hodí. Takže tím asi video ukončíme. Jo, a já ho tady zase. A se mějte a čau.